Pavel Werner se narodil 15. dubna 1942 v Otrokovicích. Žije a tvoří v Novém Boru. Studoval u Jana Černého v oddělení tavené skleněné plastiky na střední odborné škole sklářské, v oddělení tavené skleněné plastiky na střední odborné škole v Železném Brodě a dále u Václava Plátka, Stanislava Libenského a Josefa Malejovského na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze. V letech 1960 až 66 a 1967 až 1976 byl pedagogem broušeného skla na sklářské škole v Kamenickém Šenově. 1991 až 1997 na střední průmyslové škole v Novém Boru. Od roku 1997 byl ředitelem střední umělecko-průmyslové školy sklářské v Kamenickém Šenově. Koncem 60. let vytvářel plastiky z optické skloviny a v roce 1970 vystavil v Mádesu světelný skleněný sloup. V té době to byla největší skleněná plastika na světě. České sklo, jehož slávu po světě Werner pomáhá šířit od slavné éry barokních pohárů, je světovým pojmem. A tento pojem se dnes plným právem vztahuje na skleněné objekty a plastiky. První byly vytvořeny na počátku 50. let. Celosvětový zlom nastal na světové výstavě v Bruselu v roce 1958. Byl to zásadní posun z tradiční funkční vázanosti skla do roviny individuálního projevu a byl uznán jako unikátní přínos do světové sklářské historie. Z toho pramenila téměř okamžitá iniciace široké škály výtvarných projevů u nás a později i v zahraničí. Nepochybně tomu napomohla více než 150letá tradice českého sklářského školství, znamenitá organizace sklářské výroby a v neposlední řadě muzea a galerie, kde jsou budovány sbírky starého a moderního skla. Výstavní síně v celém světě se stále víc a více zaměřují na solitérní sklářskou tvorbu a úspěchy českých sklářských výtvarníků jsou zcela mimořádné a dobili si vážnosti a uznání.